Ahoj děti, stranu 18 nadepsanou B2 zakončíme čtvrtým cvičením. Vy už čtete zadání, tak prosím. Pokračuj v řadě a napiš. Tak jsou tady řady čísel, ale ty řady jsou takové děravé. Tak zkusíme první. 11, 12, menší větší, takže tato řada je od nejmenšího čísla po největší. A je to po jedné jedenáct. A hnedka za ní je dvanáct a hned za ní bude 13 a potom 14. Dobře, ta řada tady, 15, 14 a pozor: více vlevo je větší číslo než to vpravo, takže jdeme od největšího čísla po Nejmenší tady v tom kousku, takže 15, 14 o jedno menší bude, které číslo? 13 a potom 12. Tak jednoduché, tohle už asi víte. Tak přerušte video, no a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, toto šlo rychle. Tak teďka ještě společně další řada, ta je jen taková děravá. 12, 14. Více vlevo je menší číslo a více vpravo je větší číslo, tak jdeme od menšího k většímu. No ale můžu, se také, můžu si také říct, že mezi 12 a 14 je 13. 12, 13, 14. Co je i hned před 12? 11. 11, 12, 13, 14. Ihned za 14, 15. Tady jsou větší díry. 4, 7. Menší číslo a jdeme k většímu. Takže nejdřív můžu třeba doplnit ten prostředek. 4, 5, 6, 7. A teďka ještě dohodím to o jednu menší číslo, které je i hned před čtyřkou trojka. Tak a teďka nebudu doplňovat žádný mezery, vemu to pěkně odleva. Takže nejdříve, jestli to jde do kopce nebo z kopce. 9, 10. Od nejmenšího do největšího, takže do kopce. Takže před devítkou osmička, abych pěkně začal od začátku. 8, 9, 10 a říkejte 11, 12. Poslední, začnu pěkně od toho začátku. Ale nejdřív si musím uvědomit, jestli je to od nejmenšího no, po největší nebo obráceně. 13, 10 a tady je větší, tady je menší, takže tady musí být v této řadě největší číslo, takže před třináctkou je hned čtrnáct, čtrnáct, třináct a jdu o schodníž, dvanáct, jedenáct, deset. A teďka řešení, svítíme, uh, to jsem si oddychnul, svítíme zeleně, takže to máme správně a vám by to také svítilo zeleně? Gratulace!